pondělí 20. června se sál naší školy na chvíli proměnil v rytířské kolbiště a ožila v něm historie. Na vlastní oči jsme viděli, co většina z nás zná z dějepisu, obrázků, četby či historických filmů. Zasloužili se o to dva sympatičtí členové skupiny historického šermu Penštejnky z Pardubic, kteří nám s velkou dávkou vtipu i ponaučení převedli program nazvaný Gotika, život rytířů za vlády Lucemburků. Zjistili jsme, co nosili rytíři pod plátovou zbrojí a že toho nebylo málo. Plátové brnění vážilo až kolem 30 kg. Připočteme-li k tomu ještě 10kilogramovou přilbici, 3kilový štít, 3kilogramové kopí, meč, dýku a nějakou drtivou zbraň, dostaneme se na váhu něco kolem 50 kg. A to už je na mě příliš hodně. O tom, že obléct si na sebe výstroj středověkého rytíře je pořádná fuška a navíc se v brnění nebo alespoň v drátěné košili pohybovat, se přesvědčil i jeden náš dobrovolník. Dozvěděli jsme se, jak dlouhé byly rytířské souboje a jaké zbraně používali. Máme meč 1,5 ruční. Co? Jak co? Jakož si pán nechá useknout půlku ruky, no. A proč by to dělal? Teď si říká, že je to meč 1,5 ruční, je? Tak 1,5 ruční proto, že se užívá jako ten jednoruční. V jedné ruce. Pouze při některých úderech se vypomáhá 3 prsty z ruky tuhé na hlavici meče, pro jeho snadnější ovládání. No to jo. Někteří si mohli i na vlastní kůži vyzkoušet, jaké je to být rytířem a jaké dovednosti musel rytíř ovládat. Byla to zkrátka hodina nabitá řínčením zbroje a dusotem koňských kopyt. A do útoku! Opět přesný silný zásah za 2 body. Vítěz školního klání byl poté pasován na rytíře. Máme vítěze! Turnaj budeš pasován na rytíře. Ve jménu svatého Michala, svatého Jiří a Krista Ježíše pasujte tímto na rytíře. Přijmi tyto rány s pokorou, avšak už žádné jiné. Jako panoš si poklekl, jako rytíř povstaň. Všem se určitě líbila ukázka malé dobové šarvátky v historickém kostýmu. Tito pánové dokážou pokaždé navodit skvělou atmosféru. Věříme, že se s nimi v budoucnu opět setkáme a vydáme se na výlet do dalšího období historie.